Strana 47, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte pomocí zkráceného zápisu, takže se do toho pustíme. 437 děleno dvojciferné číslo 29 rovná se, no a budeme používat zkrácený zápis, čili budeme i hned odčítat. Chci zaškrtnout čtyřku menší než 29, nemůžu. 43 je větší než 29, zaškrtávám a budu počítat. 43 děleno 29. Pomůžu si zaokrouhlováním, takže to je jako 40 děleno 30. Jednou, tak a teďka násobím. Jednou krát 9 je 9 a kolik je do 3, tady k zaškrtnutému číslu. To nejde. Uh, takže si půjčím desítku. Jednou krát 9 je 9 a kolik chybí do 13? Výborně, 4 napíšu a do ruky si dám jedničku, palec vednu. protože tu desítku musím připočítat v dalším kroku k desítkám. Tak a teď už jedu násobit. Jednou krát 2 rovná se 2 a ta jedna rovná se 3. A kolik je 4 a 1? 14, částečný zbytek. Porovnávám s dělitelem 29, je to menší, můžu pokračovat dál. Sepisuji sedmičku a budu dělit 147 děleno 29. Pomůžu si zaokrouhlováním 150 děleno 30, tak to je 5. A násobím. 5 krát 9, Rovná se 45. A kolik chybí pozor ne do 7, ale do 47 a 2. Já jsem si tady teďka půjčil do konce 4 desítky. Takže 4 prsty na, na ruce mám postavené. A abych si to zapamatoval, že v dalším kroku musím přičíst. A počítám dál násobím. 5x 2 rovná se 10 a ty 4 rovná se 14. A do 14 chybí 0. Tak a tohle je zbytek, je menší než dělitel, zbytek, já si to tady zapisuji ještě tímto způsobem, čili výsledek 15 zbytek 2, no a jdeme udělat zkoušku. Tak, zkoušku 15 krát 29. podtrhávám pravítkem, takže teď ho potřebuji až tady. 9 x 5 45, 5 napíšu, 4 přičtu později, 9 x 1 rovná se 9 a 4 13, 2 x 5 10, napíšu 0, 1 přičtu později, 2 x 1 2 a 1 rovná se 3, výborně, potržneme, sečteme 5,

Počítal jsem správně. Tak a jsou zde další tři příklady. Jeden si vy, vyberte, přerušte video, no a až aspoň jeden vypočítáte, tak se podíváme na řešení. Tak vypínejte video, za chvíli se sejdeme. Aspoň jeden příklad jste vypočítali. Poctivě? Tak fajn. Jdeme na řešení. 15 zbytek 2, já mám dobře a teďka vy ještě v Ačku 638 děleno 32, 19 zbytek 30, 497 děleno 64 mi rovná se 7 zbytek 49 a poslední 848 děleno 36 rovná se 23 zbytek 20. Máte? Bezvadný. Jestli byly nějaké problémy, je tady šipka na další stránku, kde jsou další příklady, které si necháme na další video.